V minulosti bylo období, kdy jsem střídal silnou prokrastinaci s přehnanou snahou něčeho dosáhnout a překonávat se. A ten cyklus byl velmi bolestivý a říkal jsem si, co je se mnou sakra špatně. Než jsem objevil něco, čemu se říkají vnitřní sabotéři. Ahoj, já jsem Kuba, jsem certifikovaný životní coach a coach pozitivní inteligence. Když mi bylo 12 let, tak moje mamka těžce onemocněla. A abych se s tím dokázal nějakým způsobem vyrovnat, s tím, jak jako děsivý to pro mě vlastně bylo, jsem hodně prokrastinoval, pořadil jsem videohry klidně 8 hodin denně, to je v pohodě. To takhle šlo nějakou dobu, než to pro mě bylo tak bolestivý, že jsem potřeboval změnu. Tak jsem šel do opačného extrému, začal jsem na sebe hodně pracovat a nějakou dobu to bylo skvělé, viděl jsem výsledky. Ale pak už to přišlo do toho druhého extrému, že jsem na sebe moc tlačil, přílišné očekávání, chtěl jsem dělat moc rychle a spoustu věcí naraz, což vedlo k vlastně takovému vyhoření. No a jak jsem byl vlastně vyčerpaný, tak jsem zase se vrátil k prokrastinaci, jak jsem zmiňoval. No tenhle ten zábavný cyklus se několikrát opakoval, než jsem našel způsob, jak růst udržitelně i z pocitu toho, že se cítím dost dobrý a že prioritizuju svoji vlastní psychickou pohodu a vedle toho dokážu růst. Tyhle ty negativní automatické vzorce, které sabotují naši vlastní psychickou pohodu, vztahy a výkon, nejsme my. Jsou to jenom vzorce, které dokážeme rozpoznat a identifikovat. A v pozitivní inteligenci jim říkáme vnitřní sabotéři. Tyhle ty automatické vzorce jsou vzorce, které jsme si většina z nás vyvinuli během dětství, kdy jsme prostě záviseli na ostatních, na přežití a to je pro dítě samozřejmě jako dost strašidelný. Takže jsme hledali způsoby, jakými vlastně zajistit, že přežijeme. A tak jsme se vyvinuli tyhle ty vzorce, které nás sice měly chránit, ale co ve skutečnosti teďka se děje v dospělosti je, že místo toho, aby nás chránili, tak nás drží zpátky a sabotují. Čím dříve dokážeme tyhle ty vzorce identifikovat, rozpoznat a pojmenovat, tím dříve dokážeme vlastně oslabovat ten negativní vliv, který mají na náš život a dokážeme žít z mnohem zdravějšího, produktivnějšího místa. Těch sabotérů existuje 10 a hlavní sabotér, kterýho máme všichni na světě společného, je soudce. Soudce funguje ve 3 režimech, 3 módech. Souzení sebe, ostatních a okolností a situací. Souzení sebe je takový ten milý přátelský hlásek, co nás třeba zbudí ve 3 ráno a kritizuje nás za tu debilní chybu, kterou jsme udělali včera nebo týden zpátky nebo klidně pár let zpátky. Jak jsme mohli udělat tu debilní chybu prostě. Nebo samozřejmě nás třeba kritizuje za něco, co teprve se chystá nastat, ale už ten soudce už teďka ví, že prostě selžeme a že v tom budeme příšerný. Takže vlastně vyvolává neustále konstantní stres a sebekritiku, kvůli který se cítíme špatně. Druhý mod je souzení druhých a to je potřeba hledat, co je s ostatníma špatně, namísto toho, co je s nima dobře. Takže taková ta klasika, ten je moc hloupej, ten je moc neschopnej, ten je moc hnusnej, doplň si sám. K souzení okolností soudce hledá konstantně, co je špatně s okolnostmi a situacema a říká, že protože tohle je špatně, tak ty nemůžeš být šťastný. Protože jsi nedosáhl tohle, protože jsi nekoupil tohle, protože tohle se ještě nezměnilo, tak ty nemůžeš být šťastný. Jak vidíte, tak hodně stresu a negativních emocí přichází od soudce, jenže on není sám, on na to má pomocníky a těmi jsou ostatní sabotéři, který si teďka v esenci projdeme. Krátce představím každého sabotéra, samozřejmě lze jít mnohem víc do hloubky, tohle je jenom jednovětný shrnutí těch sabotérů. Kontrolér potřebuje mít všechno pod kontrolou a těžko důvěřuje ostatním. Hyperdosahovač definuje svoji hodnotu výkonem a úspěchy a nikdy nemá dost. Neuspokojitelný, neustále hledá nový podněty, nedokáže zpomalit a odpočívat, potřebuje něco nového, vzrušujícího. Puntičkář nebo perfekcionista má přehnaný smysl pro správnost a pořádek, těžko snáší nedokonalost. Potěšitel potřebuje, aby ho měli ostatní rádi. Říká ano i na úkor sebe, těžko se mu říká ne. Hyperostražitý neustále čeká, že se něco pokazí a žije v napětí a obavách. Unikač utíká od konfliktů a nepříjemných úkolů, čímž problémy samozřejmě jenom odkládá. Oběť se cítí nepochopena a trpí a zůstává v roli ublíženého
Hyperracionální zase přehnaně spoléhá na logiku a odpojuje se od emocí a empatie. Jak je vidět, je to opravdu dream team skvělých charakterů. Mám otázku na tebe. Jaký sabotéři nejčastěji běží v tvém životě? Jaký vzorce se ti nejvíc opakují? Takže ti garantuju, že nějaký vzorce se ti určitě opakují. A možná to není přesně popsaný podle téhletý jedné věty, který jsem shrnul, ale nějaká verze tady těch vzorců určitě existuje v tvém životě. Všichni máme sabotéry, ale samozřejmě se liší to, jaký sabotéry máme a jak silně se projevují u nás v životě. To, co jsem popisoval já v mém příběhu, tak pro mě byl nejsilnější unikač, zároveň potom hyperdosahovač, neuspokojitelný a taky pleaser, kterýho jsem teda v tom příběhu úplně tolik nepopisoval. A perfekcionista. Sabotéři nás motivují skrz negativní emoce, jako je strach, stres, vztek, vina, stud a další. A opravdu jako mohou generovat úspěch, jenže neudržitelný štěstí. Častá otázka, která padá je, dobře, ale nejsou negativní emoce užitečný. Já potřebuji svého sabotéra, třeba hyperdosahovače, nebo pleasera, nebo kontrolera, abych měl výsledky, abych si poslal věci kupředu. No to je potřeba zeptat se na jinou otázku, a to je, jestli je pro nás bolest užitečná. Když mám třeba ruku na rozpálený plotně, je užitečný, abych cítil bolest? No samozřejmě, protože jinak bych necítil, že potřebuji dát tu ruku pryč a měl bych spálenou ruku a mohl bych ji pak používat. To by bylo nic moc. Že hodnota negativních emocí je jako výstražný signál na dobu, řekněme, 1 sekundy, na to, že něco potřebuje naší pozornost. A zůstávat v negativních emocích limituje naši schopnost čelit životním výzvám skrz pozitivní emoce, jako je zvědavost, empatie, inovace, kreativita. Pokud chceme překonat tyhle negativní vzorce přemýšlení, chování a cítění, které sabotují naši psychickou pohodu, vztahy a výkon, tak první krok k tomu je vůbec rozpoznat a uznat, že tam jsou, protože když tohle neuděláme, tak žijeme sami sobě za prvý, anebo prostě jsme nevědomí. A když se začneme rozpoznávat, začneme si všímat, kde všude se objevují v našem životě, tak to je první klíčový krok k pozitivní změně. K tomu existuje takový hodnocení sabotéru nebo test sabotéru zdarma. Je to takový testík na 5 až 7 minut. Výsledkem toho je, že ti to dá výsledek toho, jaký sabotéři jsou u tebe konkrétně v životě nejsilnější. Zároveň získáš takovou charakteristiku těch jednotlivých sabotérů a toho, jak se projevují. Takže pokud tohle s tebou rezonuje, tak tě pozývám k tomu, aby si šel do akce, investoval těch pár minut do svého vlastního rozvoje. Když rozpoznáme to, co nás drží zpátky, tak dokážeme růst z místa mnohem většího klidu, radosti a udržitelnosti. A to má obrovský dopad i na naše výsledky. Jakým způsobem můžeme generovat svůj nejvyšší úspěch a zároveň udržitelný štěstí. To si povíme v příštím videu, který bude o našem vnitřním mudrcovi, který dokáže čelit životním výzvám skrz pozitivní emoce. Pokud bys chtěl pomoct interpretovat výsledky svých sabotérů, anebo jenom podporu na svojí cestě, tak si neváhej se mnou domluvit krátkou bezplatnou schůzku. Pokud ti tohle video dalo nějakou hodnotu, budu vděčný za like, případně komentář toho, co jsi uvědomil díky tomuhle videu. Případně odběr pro podobný videa o udržitelném osobním růstu a budu se na tebe těšit příště. Ahoj!